tak jsme byli teďka dole v restauraci, dali jsme si několik drinků a hrál tam černej klučina na piano. Jsem si říkal, tak hezký, tak si to poslechnu a to. A hrál tam prostě tak nějak jakoby normálně všechno. A najednou z ničeho nic Eliška mi říká, hele, on ti hraje Davida. Normálně tam hrál non-stop. A já říkám, ty bláho, fakt, že jo? Tak jsem tam šel k němu, tak jsem tam si s ním zahrál prostě takovou 4hru a tak jsme tam poblbili, pak mi poprosil, ať tam do ještě zahrát taky něco, tak jsem tam chviličku brnkal. To vlastně tady teďka uvidíte. A bylo to prostě takový strašně fajn, takže jako užili jsme si hezký večer a prostě co na to víc říct, bylo to prostě super. Nikdo nepřišel navštívit můj věk, vždyť já jsem z něho nevyšel a neměl jsem kam jít. Tohle všechno nemělo se stát a nebudu tě už příště k sobě zvát. Nenechám se už řečma bílet, zvláště když jen chvíli jsem tě znal. Nikdo nepřišel, proč se mi vážně bral, možná se i červená, směšný se jí zdá. Proč nikdo nepřišel navštívit můj byt, vždyť já jsem z něho nevyšel a neměl jsem kam jít. Tohle všechno nemělo se stát. Nebudu tě už příště k sobě zvát, oh ne, a nenechám se už řečma mílit, zvláště když jen chvíli jsem tě znal. Chtěl bych žít v měsícu fůru a chtěl bych růst věrovně a vzhůru. Potkat se s nádhernou dívkou a pak můžem své ženě být. Jen tak, jak se má, jenom právě tak chtěl bych žít. A nechci se příliš a nechci už vůbec málo. Chci naplno žít a vyžít, za to vůbec stálo. Chci jenom, co zmůžu sám a na to snad právo mám. Nic víc, jak se má, jenom právě tak chtěl bych žít. Jen tak, jak se má, jenom právě tak chtěl
a drink vytvořen. Výborně.